To vám jednou, milé děti, žil jednou jeden rybář se svojí ženou. A ti byli tuze chudí. Neměli dokonce ani žádné stavení. A nespali ani v žádném domečku, ale spali ve starém kufru. Jako my dva? Jako my dva. My taky bydlíme na staré půdě v kufru. No. A ten rybář měl strašně dobré srdce. Ale jeho žena za ním jednoho dne přišla a poslala jej ulovit nějakou rybu. Muži můj, já mám takový hlad. Celý týden jíme jenom suchý chleba. Jsem tam namočený v mořské slané vodě a mě už to trochu leze krkem. Tak co kdybych šel, milá ženu, a ulovil bych pro tebe, pro nás, nějakou dobrou rybu? No, to zní báječně. To já bych si dala tak ráda. Víš co, nezdržuj se a jdi. Já už mám takový hlad. Tak jo, tak já jdu. Zatím se měj, ženo. A bez ryby se nevracej. Neboj, já myslím, že dnešní počasí bude lovu přát. Nepovídej si tady se mnou a jdi. Jo, už jdu. A tak šel rybář k velkému moři a tam nahodil udičku. A čekal. A u toho si možná i zpíval. Třeba šly panenky silnicí. Hele, už jsem něco chytl. To je nějaká zvlášť ryba. Zbouzí se. To je velmi zvláštní ryba. Taková nějaká až příliš zlatá. No tak jistě, že jsem zlatá. Ona mluví. Rybo, to ty mluvíš? No jistě. Nebo mám halucucanice? No to máš možná taky, ale každopádně mě pusť. Ale co bychom jedli se ženou, kdybych tě pustil, tak nebudeme mít co jíst a co večeřet a co obědvat. My jsme velice chudí, rybo, a já tě musím vzít sebou domů a musíme tě zbaštit. Neboj, uděláme si tě na másle. Uděláme si tě... Ne, pusť mě, rybáři, když mě pustíš, splním ti 3 přání. Počkej, ty mi umíš splnit 3 přání? No jistě, vždyť jsem přece kouzelná zlatá ryba. No ale když nad tím tak přemýšlím, rybo, k čemu by ta 3 přání byla? Já vlastně jsem spokojený. Mám kde bydlet, máme co jíst. No vidíš, a já jsem tady napíchnutá na háčku. No, tak mě pusť. Tak, sice nebudeme mít co na večeři, ale tak já tě teda pustím, no. Tak si plav. Děkuju ti, rybáři, máš zlaté srdce. Já ti slibuji, že když budeš chtít, splním ti tvá 3 přání. A ryba odplula. Rybář se mezi tím vrátil domů a musel ženě povědět, co se mu stalo.
No ale to si děláš legraci, muži můj. No. Ty si ji pustil. Já jsem ji pustil, víš, ona byla taková zlatá, leskla se, třeba by nám z toho bolelo břicho. Bylo by nám z toho ty jsi ale hlupák. Co jsem hloupý? Nejsem hloupý, když jsem zachránil jeden zvířecí život a ona byla tak krásná, fakt bychom ji nemohli sníst, bylo by nám špatně. Jsi hlupák, měl jsi ji přinést, já bych ji snědla. Ty bys ji snědla? Jo. Ale víš co, kdyby si snědla, tak by ti nemohla potom splnit ty 3 přání, které mi slíbila. Cože? Ona mi slíbila 3 přání. Cože? No 3 přání, ale já přece nic nepotřebuju, tak jsem mi pustil. Ty seš mi ale hlupák! Já? Hlupák? Proč? Muži můj, okamžitě se seber a to ti říkám, běžte rybě říct, že chceme statek. Ale prosím tě, jaký statek? Vždyť nám tady stačí ten náš starý kufr a nepotřebujeme nic většího. Teď jsme naprosto spokojení. Běž za ní a řekni, že já chci svůj statek, kde bude služebnictvo, ale ženo, kde bude dostatek jídla a všeho a vůbec. Jdi. Tak dobře. No a rybář šel, až došel na to místo, kde tu zlatou rybu chytil. Hodil zase udici do vody a čekal. A u toho si prospěvoval. Šli panenky silnicí. Ale no tak, rybáři, vydej tu udici. Znovu se na ní chytím a znovu mě budeš pouštět. Zlatá rybo, slyš má slova. Vylez z vody, zjeď se znova, mám ženu zlou, jako šídlo a trápí jí dobré bydlo. Jsem tady a slyším tě. Rybo, já jsem tě přišel poprosit, jestli bys náhodou mi to jedno přání nesplnila. Cože se to stalo? No, moje žena, víš, přišel jsem domů a řekl jsem, že jsem tě ulovil, že jsem tě pustil a ona je na mě zlá, že jsem tě pustil a chce po mně, abys mi to přání splnila a to přání není, vlastně se stydím ti to vůbec říct. Nestyď se vůbec. Povídej, co si tvá žena žádá. No víš, moje žena si žádá, že chce být statkářka, že chce mít statek, že chce mít zvířata, že chce mít pole, že chce mít lány. Jdi domů, rybáři. Splním tvé přání a vše bude tak, jak má být. Tak děkuju, rybo, děkuju ti na 100krát, nashledanou. A rybář mezi tím dorazil domů za svou ženou. A skutečně viděl před sebou obrovský statek, pole a lány a hrozně moc zvířat. Ženo, já nevěřím vlastním očím, je to pravda? Je to šalba nebo je to klam? No to je nádhera! Podívej se, muži můj, podívejte náš statek! Tamhle máme kozy, tamhle máme ovce, tamhle jsou krávy. A pojď, něco ti ukážu. No tak já jdu, co mi chceš ukázat? Podívej tady v kuchyni, pečínka. To je krásná kuchyň a pečínka. Takže no, dej mi talíř, příbor a jdeme jíst. Cože? Jdeme jíst, podívej. Počkej. Počkej. Co jsi řekl? No jdeme jíst. A předtím? No, podej mi talíř, příbor a jdeme jíst. Děláš si ze mě legraci?
Jakou legraci bych si s tebe mohl dělat? Prosím tě, podej mi ten talíř a lžičku nebo cokoliv. Já se chci najíst, už mám obrovský hlad. No dovol. Ty po mně chceš, abych ti sloužila? Abych ti posluhovačně podávala talíř? Vždyť jsem šel dneska 2krát ulovit rybu. Tak ty víš co? Ty běž za tou rybou hezky znova, protože já nebudu žádná posluhovačná statkářka. Já chci být královna. Ale prosím tě, ženo, prosím. Ne. Já bych chtěl ten talíř, chci se najíst. Já chci být královna, která bude mít své služebnictvo. A to služebnictvo tě pak může obsluhovat. A mě pochopitelně taky. Ale já ti žádný talíř podávat nebudu. Ne. Jdi za tou rybou a hezky jí to pověz. Ale ženo, to už je druhé přání a... Jdi a bez království a nového majetku se nevracej. Tak já jdu. Ach jo. Pa! A rybář šel unavenější. A šel daleko více v šoku, protože byl překvapený, co se z jeho ženy stalo. Hodil znovu svoji udici do vody a čekal. A prosil rybu. Zlatá rybo, slyš má slova. Vylez z vody, zjev se znova, mám ženu zlou jako šídlo. A trápí jí dobré bydlo. Ano, rybáři, slyším tě, vidím tě, jsem tady. Prosím tě, rybo, já ti moc děkuju, že jsi mi splnila to přání, ale s mojí ženou se stalo něco absolutně, co nedokážu vysvětlit a přeje si být královnou. Chce mít služebnictvo, chce být bohatá. Ale nepovídej, rybáři, statkářka z ní dlouho nebyla. No, nějak jí to tvoje přání vlezlo do hlavy. Inu, udělám z ní královnu. Jdi domů, statkáři. Vše bude tak, jak má být. Děkuji ti, zlatá rybičko. Děkuji ti na 1000krát. A rybář šel zase domů. A když tam přišel, tak... Ženo, kudy se můžu dostat do toho hradu? Páni, kde jsou naše dveře? Kde jsou okna? Haló, je tady někdo? Nekřič, muži můj, nekřič. Bolí mě z toho hlava. Podívej, potřebuju být soustředěná, abych unesla svoji královskou korunu. A jak mi sluší, že? No, hlavně měla by si říct tady těm 2 mužům, že by mě měli pustit dovnitř. Chci se najíst. To jsou naši strážní, muži můj. No tak jim, prosím tě, tak jim něco řekni a ať mě pustí dovnitř. Mám hlad, ženo. Já jim řeknu, aby tě pustili, až se mě bude chtít. No počkej, ženo, ale poslala jsi mě už 2krát za rybou. Ta ryba ti 2krát splnila přání a teď chceš, abych tady čekal? Nebo co chceš, abych dělal? Mám hlad, ženo, mám hlad. Já jsem si to rozmyslela, muži můj. To království je příliš tmavé, náš zámek je příliš malý a má koruna málo důležitá. Ale teď je obrovský, ten hrad je naprosto obrovský a ty seš proti němu úplně malinká jako hrášek. Ne, je to málo. Jdi za rybou a řekni jí, že já
budu carevná. Toto všechno mi připomíná něco, co jsem četl v novinách, co jsem slyšel ve zprávách. To je mi úplně jedno, Sever se jdi za tou rybou a řekni, že já chci. To je mojí ženě úplně přeskočilo. Tak já teda ještě půjdu. Prosím tě, ženo, co jsi to říkala, že chceš být? Carevná. Carevna. A jsi si tím jistá? Jo. Nepotřebuješ nějakou nápovědu? Ne, Přítele na telefonu nebo 50/50? Carevna, velký, největší zámek na světě a hodně služebných, no vlastně nejvíc na světě a všechno nejlepší elektroniku, všechny lepší komputery, všechny lepší Apple mobily a prostě všecko. A pak mi dáš najíst? Ne, jo. Jo, tak dobře, tak to já jdu za tou rybou. Jo. No a rybář znovu šel. Šel. A šel ještě víc unavenější a šel ještě víc zničený. A nechápal, co se s tou jeho ženou stalo. Znovu hodil udíci do vody a čekal a volal. Zlatá rybo, vylez z vody, zjev se znova, mám ženu zlou jako šídlo. A trápí jí dobré bydlo. Prosím, zlatá rybo, slyš má slova. Já tě slyším. Slyším tě dobře, rybář. Zlatá rybo, seš tady znova? Děkuji ti. Přišel jsem za tebou ještě s dalším přáním. No, pravda, nečekala jsem, že přijdeš tak brzy, ale pojď, povídej. Moc se ti omlouvám, víš. Chodím za tebou a přeju si takový zvláštní věci pro moji ženu, ale já bych to měl doma těžké a já bych té svojí ženě chtěl splnit cokoliv, aby byla šťastná, víš, a spokojená a ona si přeje. Je to vlastně poslední přání a přeje si být carevnou. Cože? Carevnou. Jakže? Carevnou chce větší zámek, chce obrovské panství, chce celou zemi, chce celý kontinent. A jo tak, dobře. To už jsme to měli, jo. To tamhle v tom státě taky v tom velkým, jo. Aha. Dobře, jdi domů, rybáři, děti. Bude carevna, vše bude tak, jak má být. Děkuji ti, zlatá rybo. A já už se konečně najím. A rybář mezi tím došel k obrovskému nepředstavitelnému zámku. Ten zámek měl 84 vchodů, 1300 oken a 150 věží. A mezi dvěmi věžemi stála carevna s velkou, nádhernou zlatou korunou, vykládanou drahokamy. Ta koruna je neskutečná. Halo, ženo! Slyšíš mě? Tady, dole, halo, ženo! Kdo mě to ruší? Prosím tě, já už mám hlad, pust mě dovnitř. Kdo to je? To jsem já, tvůj muž. Cože? Tvůj muž. Jo tak. A trava jeden, jak si může dovolit otravovat carevnu? Mám už hlad. Tak ty máš hlad? Mám. Ale už je pozdě. Podívej, už se stmívá. A proč se vlastně stmívá? Ne, já potřebuju najíst. Ženo, já už jsem unavený. Jsem už utáhaný, jsem už opravdu vyčerpaný. Prosím tě, já tě neslyším. Vezmi si ten mobil a zavolej mi to. Ach jo. Není tě slyšet, jsi daleko, já jsem vysoko. Prostě vem si telefon a zavolej mi. A já mám telefon. Aha, tady v kapse něco mám, no. Jo, co to je? Tak zkusím, no. To, a jaké máš číslo?
To největší a nejlepší. Tak jo, 6, 6, 6. 1, 1, 1. 1, 1, 1. 1, 1, 1. Někde Ano, ženo, já už mám hlad, prosím tě, pust mě dovnitř. Já bych tě pustil, ale stmívá se. Proč se stmívá? Protože už je večer a bude následovat noc, pust mě prosím tě dovnitř. Počkej, jak noc? Já jsem žádnou noc nedovolila. Ale celý den mě posíláš jenom za tou rybou a já už mám hlad. Ale já ti opakuju, že nemůže být noc, když já jsem žádnou nedovolila. Ale ženo, já už ti umřu hladem, jestli mě nepustíš dovnitř. Tak a dost, ty mě vůbec neposloucháš. Jak to, že si začíná nějaká noc, když já, carevna, jsem žádnou noc nepovolila. Carevna, nepovolila. Co pak ses úplně pomátla? Ženo, prosím tě, vzpamatuj se. Co pak ti to zatemnilo hlavu? Prosím tě, ženo, nenechte zmást tím pozlátkem. Já jsem tady, nezapomínej, že mám hlad. Prosím tě, pust mě dovnitř Ty na mi koukej jízce. vysvětlit, jak je to možný, že ta noc si dělá, co chce. Ale já zítra ráno budu mít více energie. Ráno nebude, dokud já to nedovolím. Ženo, prosím tě, moc tě prosím, vzpamatuj se. A co se ti jako na to nezdá? Ty si myslíš, že já nemůžu ovládat den a noc? Nemůžeš, to snad nemůže nikdo. Jak nemůže? Já jsem carevna! Jsi jenom carevna, Co tím chceš říct? že nejsi vůbec nikdo, kdo by mohl ovládat něco takového. To bys musela být vládcem všeho míra. Cože? A je. Cože? A je, co jsem to Já řekl? bych Co mohla jsem to být řekl? vládce všeho míra. To bude špatné. Víš ty co, muži můj? Seber se a jdi za tou rybou a řekni, že tvoje žena ještě dnes bude vládcem všeho míra. Já jsem si to myslel. Jdi a nezdržuj se. Ženo, prosím tě, nenuď mě, abych tam šel znovu. Nenuď mě, dej mi najíst, nebo to opravdu nepřežiju. Dostaneš najíst, až se vrátíš a splníš mi moje přání. Ahoj. Pa. Co teď? Už jsem byl za rybou 3krát. No zkusím za ní jít po 4. A rybář šel. Šel, až došel znovu na to své místo. Už se plazil skoro po 4. Nahodil udici a volal. Zlatá rybo, slyš má slova. Vyleze z vody, zjev se znova. Mám ženu zlou jako šídlo. A pálí dobré bydlo. Pálí to jako ďábel. A jenom ty mi můžeš pomoci, zlatá rybo, prosím. Já jsem tady. Jo. Je, zlatá rybo, já se moc omlouvám, vím, že jsi říkala, že mi splníš jenom 3 přání, ale moje žena mi nedá stále najíst, dokud nebude vládcem všeho míra. Chce ovládat den, noc, chce vládnout mořím, chce prostě všechno ovládat. A pokud mi nepomůžeš, nenajím se, umřu hladem a špatně to se mnou dopadne. Máš zlaté srdce rybáři. Jdi domů a vše bude tak, jak má být. Děkuji ti, zlatá rybo. Děkuji ti mockrát. Možná na milionkrát. A nashledanou. Nebo lépe s Bohem. No a rybář přišel a najednou tam nestál žádný hrad.
Nestál tam žádný zámek a nestal tam ani žádný chrám nebo nějaké řízení nebeské. Byl tam znovu ten starý kufr a jeho žena v otrhaných šatech seděla na neckách a úpěnlivě plakala. Co jsi mi to proved, muži můj? Co jsi to udělal? Já jsem byl za tou zlatou rybou a Co jsi řekl? a řekl jsem jí, co si přeješ a říkala, že se stane tak, jak se stát má, tak jsem se vrátil a Podívej se, o všechno jsme přišli. no, ty si Nemáme vůbec nic. No, ty si o všechno přišla. Já jsem byl spokojený. Jako chceš mi říct, že jsi nechtěl jako být království, bohatství, služebnictvo, statky, pole, prostě všechno? Nechtěl, protože si to chtěla jenom ty. A já jsem chtěl, aby si byla spokojená, abys byla šťastná. Jenomže ti to zatemnilo mysl. Byla si absolutně nekontrolovatelná. A chovala si se tak strašně, že mě až srdce bolelo z toho, co jsem viděl a co jsem slyšel. Že se nestydíš, ženo. Zůstal jsem hlady několik dní, jenom abych ti splnil tvoje přání. A přitom bys mohla být ráda, že teď máme ten svůj starý kufr. A já tady ti nesu rybu, kterou jsem ulovil. Vážně jsem byla tak zlá? Byla jsi strašně zlá. Ale já stále věřím v to, že máš dobré srdce a že to jenom to zlato, ten majetek a to bohatství ti zatemnilo mysl, ale že nám zase spolu bude dobře. Nezlob se, muži můj, já jsem to asi krapet přehnala. Přehnala. Ale víš co, to neznamená, že si to nemůžeme splnit. Pojďme vymyslet, jak bychom si mohli na nové bydlení vydělat. Budu častěji chodit na ryby, ty bys je mohla začít upravovat na různé způsoby. A já budu chodit na trh to prodávat a třeba si na to nové bydlení vyděláme. Ale to zní docela hezky, Že? můj muži. A já si myslím, že to je výborný nápad a chtěla jsem ti poděkovat za tvoji trpělivost a taky za to, že jsi mě neopustil. Přesto všechno, jak hloupě jsem se chovala. Protože tě mám rád. Já tebe taky. A pojďme si dát už něco na jídlo. Mám opravdu prázdný a hladový žaludek. Tak jo, tak já jdu upravit tu rybu. Jak nám tady zase bude dobře.